jsem Anky a vítáme se další Robloxu s Vendou. Jus. A dneska tady máme opět Ubi a skakací hrad. Ano. Takže to... Zase ty zvuky. Jak to zvuky dělá? Teďka no, moc mluvíš, já bych to jinak neslyšela. Máně, teďka jsem se strašně bála, jak jsme se připojili, že normálně se objevíme opět na začátku, což díky bohu nejsme. A jsme tam, kde jsme skončili, teďka jenom nevím, z jaký strany máme jít. Tam k těm kruhům. Jo. OK. Ovička se vám strašně líbilo, a takže pokračujeme a samozřejmě nás zajímá, kam se dostaneme dál, nebo co objevíme za různé skákající věci další. Tady je, jo, to je checkpoint, teďka jsem si říkala, sakra, my ty hvězdy sbíráme, ne, dobře. Ne. Jinak tohoto je jak že skákací, nafukovací hrad. Hustý. Jirek, to mě trošku připomíná, jak jsme se tady bavili právě ohledně ne skákacích to, ale různých atrakcí a tak, tak jsem teďka četla, že na teďka o Vánocích, o těch jakoby prázdninách mezi Vánocem a Silvestrem, tak mají u letiště v Praze, mají otevřít nějaký zábavný park, která je spíš určený pro děti, než pro všechny kategorie, což je jako škoda, ale má se tam otevřít nějaký velký park, celý uzavřený. Jsem četla, jsem 27. prosince má být nějaká ta otevíračka, tak jako hustý, na to se asi ještě podívám, četla jsem to zrovna dneska ráno v posteli. Hustý, to ani taky nevím o tom. Já právě taky ne, úplně z ničeho nic to na mě vykouklo, že jako česká firma se domluvili s nějakou firmou jako v zahraničí, že jako tady chybí nějaký takovýhle, nějaká vlastně takováhle atrakce, když to tak řeknu, jakože no, nějaký chybí, areál. No chybí, co si budem. Tak, chybí, no. Tak se něco vytvořilo, no tak... Jsem zvědavá, je tam, nevím, 12 asi atrakcí, jako horský dráhy, trampušky a takhle. Ale to málo. Fakt jako, ne, je to jako fakt do prčic. Je to fakt jako pro děti. Takže jako, škoda, ale aspoň nějaká pozitivní zpráva pro vás, než pro nás. Jako jo, no. Ale takže, dost by mě to zajímalo, jo. No, jo, já si to pak zkusím někde najít. Jinak teďka nám tady začíná krásně sněžit, takže jsme trošku jak v naší jako době, řekněme, s naší tématikou. Řeknu vám, jak teďka napadl sníh, tak to bylo strašně kouzelný, sice u nás moc teďka nebyl, že jako sice tady byly jako minusový stupně nebo takhle, ale strašně to teklo nebo roztálo, takže tady nic moc, ale byli jsme o víkendu u ségry a babičky a tam to bylo kouzelný, Mia ta si to teda strašně užívala, ona v tom strašně rydí a spíš ten sníh jako žere, jo. Takže jako ham. Super. Teda nebylo moc příjemný v 6 hodin ráno tam stát, Mio, prosím, vyčurej se, to moc příjemný nebylo, ale dobrý, bylo to kouzelný. Vypadá to fajn, bylo to fajn, tak to řeknem. No, Venda tam byla asi dvakrát, co si budeme za ty dva celý dny. Ne, co kecáš. No, nekecám. Kecáš. Ne, nekecám. Takže jako krása, ale doufám to, že ještě napadne, bylo by kouzelný, kdyby to bylo hlavně na ty Vánoce a hlavně, aby to vydrželo. No, takže... já myslím, že spíš asi, že ne, já si spíš asi myslím, ne, že jako... to bude mráz jenom, nic víc. No jasný, ale fakt po hodně dlouhý době takhle vůbec jako nasněžilo a bylo to fajn. Jak ta duha, vypadá hezky. Duha? No, nad náma. Jo, tady, jo, tak na to se ještě podíváme, vidíš, toho jsem se ani já nevšimla. Tady trošku počkám a tady se hned otočím, protože se... Hustý. A všechno je teďko tady dělaný z duhy, když se tak na to koukneš. Jo, to je pravda. A Maki už zase zívá. Jo, jinak ptala jsem se v komunitě, teďka když mi to Venda připomněla, ptala jsem se do komunity, jsem psala, ptala se ohledně náramků a psali jste mi tam dost zajímavý tipy, že bych chtěla strašně na náramkách něco, co by mě vystihlo a asi se shodneme na tom něco se zíváním, takže bude asi nějaká kolekce náramků se zíváním, zívací náramky bych to asi nazvala. Takže asi tak, no. Ale aspoň nějakou věc už mám přemýšlenou. A možná se i něco líčí na trička, ale to jsem ještě Vendovi vlastně neukazovala, tak uvidíme, jak na to bude reagovat. A teď jo, co to je za kravinu? I to je možný. My jako nemůžeme všude projít? Ne, to vyber si správnou zase cestu. Je tak, tak Vendo vybírej. Tady? Dobře, krása, teďka to byla zelená a Baky zase zívá. Krása. Ale, klouzačka. Sice jako dneska jsou už 2 hodiny, ale
Ono, jako venku je krásně, já nemám teďka daný světlo, takže teďka můžete vidět, že se momentálně jako zatahuje, jo, takže se zatahuju i já trochu. Zatahuju ale... i já. No tak úplně mi tam jako webka úplně stmavla, ne? Takže je tam hezký počasí, ale už jak se stmívá, sice jsou 2 hodiny, ale už je takový, no. Šaro, trochu. Ale zase jako maky nesváděj to na tohle. Dobře, já zívám pokaždý. Ano, ty dobře moc víš, že pro tebe je ideální čas na spánek vždycky. Jo, navíc teďka, když chodím do té práce, tak to je brutální. Jsem unavená hrozně. Ano. Dobrčice. Jsi vážně spadla do té lávy? Já jsem si nevšimla, že tam je nějaká láva. Je nějaká děura, viď? Jo, mě to přišlo, že tam je normálně ta oranžová. Ježiši. Sorry, mělo by tam být něco jiného. Dobře, no. A naše oblíbená část, kdy ti furt něco vyskakuje nahoře, jestli si náhodou nechceš něco pořídit. Jo. A nechceš? Ne. Třeba helikoptéru, co? Ne, já bych si maximálně pořídila něco, co by mi pomohlo, abych nemusela zívat. No, tak to ti ale asi jako fakt pořídíme... unavená nejsem. Já ti asi pořídím k Vánocům kávovar, Maki. No, ne. Nechceš pořídit k Vánocům kávovar, který by ti dělal prostě nějakou kávičku, ty by si udělala kávičku a byla by si fresh? Já nevím, co na to lidi jakože vidějí, jo, jako by kafe nebo energiáky, mně se po energy drinkách chce spát ještě víc a po kávě to mám prostě klasický jako pití, jo, prostě nějaký teplý, jako je čaj, já v tom nevidím ten, jako jo, je tam nějaký ten kofein, ale nevidím v tom, že by mi to mělo pomáhat v něčem, že, že jako abych byla nějaká fit, jakože chápeme se. Fit? Nevím. Maki bude fit. No, takže prostě, ne, nevidím to v tom. Prostě jenom dobře. Teplý nápoj. Dobře, takže nechceš kafe. Ne. Sakra. Ale cože? Sakra. Oh, ale paradise. Maki, ne! Sorry. Hele, má lidi, fakt napište do komentářů, kolik myslíte, že procent videa Makina vždycky každý video jako prozývá. Napište prostě procent a kolik si myslíte. Já typuju tak 90%. Já jsem chtěla říct jenom 10% videa. Ne. Tak schválně napište do komentářů, kolik si myslíte, že Maki prozývá videu, jo? Já nevím, no, tak asi to bude jako víc, třeba tak 50. 90 je moc, 90 je ne. Moc, to většinou spíš jako promluvím. To je málo. Už zase je to tam, vidíš? Dokonce i přestane hejbat postavičkou, to si děláš legraci, ne? To už není možný. No a co, jinak teďka jsme se dostali do krásné pláže. A vážně? Písku. Co vážně? Co děláš legraci? Co? Já myslím, že se zíváš asi. Ne, nezívám. Jak přišlo, že já se zíváš a teďko si dozívla. Ne, já jsem nezívala. Okej, okay, dobře. Fakt jsem nezívala. A teď se podívám pak, až to budu stříhat. Cože? Ty na to ona, zapomeneš, takže se nepodíváš. Ona ty na to stejně zapomeneš. Takže jsi zívala? Ne, nezívala, ale vím, že jo? Se nepodíváš. A zívala? Nezívala. Ach jo. Fakt ne. Na cokoliv ti přísáhnu. Přísáhnu? Co? Dobře, tak ne. Že jsi zívala? Nezívala. Tak si řekni cokoliv a já ti přísám, že jsem fakt nezívala. Já nevím, je to jedno. No, tak vidíš. Dobře, tak hele, pojď vyskoč na kraba. Skáču, oh, ten je hustý. Měli jste lidi někdy kraba? Já ne. Ne. Jídlu myslíš snad, ne? No, jasný. Ne. A myslím si, že by mi to stejně asi jako nechutnalo. Jako asi jo, no, jako mi to přijde taky jako divný, no. Nevím. A mě by asi vadilo nejdřív to křupání, že ti to musíš z toho vykřupat to maso. Víš, jak to myslím? Jo. Teď zíváš. Ne. Jo, teď jo. Ne. Maki. Ne. Hele lidi, jestli Maki kecá, tak to napište do komentářů, jo, dík. Ty stejně ty komentáře nečteš, to čtu já jenom v práci. Budu! A teď Maki dá prostě v té práci, co tam začne mazat. Ne, já mám fakt, jakoby když už tam mám čas, což je celkem dost často, tak čtu komentáře, takže i odpovídám. Takže to ano. Dobrá, tady jsou nějaký takový jako židličky mi to přijde, jako takový ty vodní, kdyby se to otočili, tak je to jak židlička. A nebo takový to nafukovací na to pití. Třeba bych jako přirovnala k tomu.
Okej. Okay. Jinak, kde jsi zase ty? Já jsem před tebou. Jaha, ty ani na mě nečekáš. A jdeme spolu v podstatě. Pod banán. Tady mám prostě plechovky, víš? Jo, vidím, teďka taky paní. No, vidím, teď se doslyšel. Jo, teďka se přiznám, protože jsem mluvila, že jo? Jo. Takže kdybys nemluvila, tak bys mi to neřekla, jo? No, možná. Ty zmetku. A teď jenom, kolikrát teda ve finále zívala? 50krát. Když se to tak vezme, tak tohle je video o tom, jak já zívám a jak se dohadujeme s Vendou, jestli zívám. Ano. Jo. A taky o tom, že chodíme po párkách teďko. No jasný, ale takový to dobrý koncept, na který každý chce koukat. To teda. Hele, tady před náma už máme něco hororovýho. Jo, vidím. Máš, že jsi zase zívala? Ne. Teď jsem tě slyšel, takže ticho. Pavouci, pozor, nesmí tě dostat. A mají 8 nožiček, šikovný. Okej. Okay. Co, okej? Okay. Kolik tady vůbec má být stage? Já vůbec nevím. Ale možná se blížíme třeba ke konci. Hele, nepřijde mi právě, protože tamhle na druhé straně ještě do furt stále ještě něco je. Nej, to začátek. Do prčic, no, ty vodu. Je to možný, no. Já se nekoukám na to, jestli tam ty sekiry jdou. Dobře, tak těch jsou celkem pomalý. Já jsem na ní nekoukala, takže já jsem běžela, zrovna jsem se vždycky trefila do toho, když tam byli, že jo. Jo, takže prostě maky jenom, no tak já jdu, teďko. A je, zrovna. Jo, přesně tak. Ejhle, a teďka mě rozsekla na půl. A proto jsou tady ty kosti. Ano, to jsou ty maky kosti. Jo, to mi trošku připomíná, teďka jsme koukali s Vendou, vlastně už je to skoro týden, na díl Simpsonových úplně nějaký z nových, jakoby úplně, a duch. Hustý. A Homer se tam sám sebe požíral, jo? Jo, to a dělal ze sebe jídlo a strašně mu to chutnalo, sice zhubnul, to bylo skvělý, ale vlastně v podstatě se sežral a umřel, což zase jako dobrý nebylo, ale byl to dobrý díl, musím říct, že fakt po hodně dlouhý době se mi ten díl líbil. Ano. To bylo hezký, jak nedou. Jedna noha. Vlastně dřív to začalo prstem, pak druhým prstem, pak nohou, pak břichem. Bylo to fakt dobrý, jak ještě k tomu jako hubnul, že jo? Ano, hele, prosím tě, koukej, asi nejspíš poletíme do vesmíru. Aha, už myslím, že to je konec. To vyjdeš nahoru. Hustý. A třeba konec? Ne, to není konec, tam ještě na druhý straně jsme nebyli. Ale to bych spíš asi viděl jako na příště až. Hele, uvidíme, co teďka, jak tam vyjedem. Tak co tam bude, co nás tam čeká? A třeba budete mít zívající video. Okej, okay. Jo, hele, ještě dá to pokračuje, vidíš sama. Dobrá, tak to tady necháme. Udělali jsme, řekla bych zase polovinu těch 70 stagí, bych řekla 100%. Možná, no. Něco takovýho, no nic, doufám, že se vám to líbilo, moje zívající video prostě, jo. A Venda párkrát mě sice přistih, ale párkrát taky ne, přiznal se. Ale. My se uvidíme v další videích, takže se mějte krásně a čus. Čus.